Ano, takže já vás vítám po mega dlouhý době u Let's Play na hru Sniper Ghost Warrior. Dáme si pokračovat v kampani. Nikoho tam nenecháme, OK. Takže jdeme na to, jdeme do týhle mise. OK, takže co tady máme? OK, tak jo, jdeme na to. Drž se poblíž a střílej, pokud to bude opravdu nutné. OK, takže shoot if the necessary. Schovej se ve křoví, schováme se ve křovíčku. Co pak tady chceš dělat, O'Neale, v tom křovíčku? To by mě fakt zajímalo. Já jsem takovej docela sprostej typ člověka. Tak kde jsou, kde jsou? Tady jsou... Těch tam je, ale... To mě opravdu nevidí. OK, tak jo. Takže ten hejkel je asi opravdu tak dobrý, jako se jeví. A my tedy budeme následovat tady... On nemá tlumič? Teď jsem si to všiml, on nemá tlumič. Ale OK, no, tak nemá tlumič, tak budeme pokračovat... OK, tady pokud vím, tak tadyhle byl někde strážný. Tamhle je. Je po něm. Dal jsem mu přímý headshot, lidi viděli jste ten headshot. OK, a tadyhle máme teda... máme společnost na 12 hodinách. OK, takže jo. Vyčistím místo, kde se máte setkat se Stygerem. Ne, ten, ta hajzl... OK, jsou dva mrtví. Kurva. Hej, je mrtvý nebo ne? Vypadá to, že jo. Vypadá to, že je dead. OK, tak pojď, O'Neale. Je po něm. OK, kde pak máme O'Neale? Ty vole, O'Neale? Já tady taky potřebuji pomoc, kámo. O'Neale? Tenhle to dostal přímo do hetky, tyjo. Vůbec jsem nemířil. Jak jste mohli vidět, vůbec jsem nemířil, dostal to přímo do hetky. Takže ten si vlezeme na molo. Pokud si dobře pamatuju, tak jsou i tamhle dva. Jo. Tři dokonce. OK, má další headshot. To dostal do krku, ale OK, ano. Ten to dostal přímo do ptáka. Já jsem docela rád, že nepoužívají tamhle toho hajzla, ten těžký kulomet tamhle, co mají. Jinak bychom byli totálně na sračky. Ale jdeme dál. Tak, co tady máme? Jsme tady O'Neale. Máme tady ukázku. Sakra, jak ho tam mohl vidět? Nechápu. OK, takže máme se dostat, kam se máme dostat? Máme se dostat, dostaneme se do nedaleké vesnice. OK. Vím kudy. Ale tady to je hodně těžký, protože... Ano, teď to právě řekla. Area is heavily guarded. Já myslím, že tam tudy vyběhnu nahoru, a tudy mám bych mohl, ale... Ne, tak to je pod moc velkým sklonem, takže taky nevyběhnu. OK, takže co tamhle máme? Tamhle máme dva vojáky, jeden nás vidí, nevidí, už ne. Tak jo, jdeme na to. Já se bojím, že když vystřelím, takže mě spatřej, ale... Pravděpodobně... Běžel zalarmovat, hajzl. OK.
pokusíme se proplížit skrz tu vesnici. Což by mělo být hodně jednoduchý, i když si tím nejsem jistý. Máme se dostat tamhle těm autům. OK. Takže si to asi pravděpodobně... Tak pojď, frajere. Tomu tak ten mě nemohl vidět. A jestli ho tam viděl někdo další, tak to není můj problém. Ale tadyhle bych se radši pohyboval opravdu s opatrností, protože tady na vás může vybafnout kdekoliv a kdokoliv. Ale já tady nikoho nevidím zatím. Takže tady jen se mohl ještě projít v pohodě, v klidu. Ale tadyhle už to bude těžší, protože tadyhle půjdu tudy. Pokud si dobře pamatuju tu cestu, ten se skryju ve křovíčku. OK, tady nikoho nevidím. Tady je jeden. Je po něm, OK. Tamhle ještě jeden, vidím ho. Ale on mě nevidí, takže to je v cajku, ale já ho trfím přímo do oka. OK, tak přímo do oka to nebylo. Ale nevadí. Doufám, že tu nebude ještě nikde nějaký, protože to by bylo hodně v prdeli, protože bych potom musel pokračovat pěšky a že by to bylo lehký pokračovat pěšky, tak to se říct nedá. Tady budu muset být hodně opatrný, opravdu hodně opatrný, protože... OK, jsme tady. Je tu ještě někdo? Není. Není. Opravdu není. Opravdu není, OK. Takže si zalezeme do auta. Schovej se v nákladňáku, jsem tam schovaný, neboj se. Pravděpodobně už jedeme. Jsem měl, že nákladňák míří, nevím kam. Nevím kam říkal, že míří ten nákladňák vůbec. Netuším. O pár hodin později. Ku podivu, že? OK, dostaňte se k majáku. Mám se dostat k majáku. Tak jo, dostanu se k majáku. Tyhle, tam by bylo ještě o... milimetr. Teda o sekundu později a zahlíd by nás. Kámo, ještě, že mají tak špatný oči, ty nepřátelé. Jinak by to bylo opravdu v prdeli. Okay, takže mám se dostat k majáku teda, jo. Takže se dostanu k majáku. A tam jsem viděl jednoho na rampě. On je tam víc na té rampě, aha. Kurva. Ne, hoši, nevidíte mě. Do prdele, ne, tady není zeleň. Kamo, random výstřel a přímo do headky. Ještě co tam měl, ještě tam byl jeden. A vůbec nevím, kde je, ale... OK, ani na mapu ho nevidím, na mapu jaký ho nevidím, ale tamhle co je jeden na cestě. Toho vidím. Ježiš, to je ta slípka někde, tyhle, mě už smrdá, vole, hodně. Tady. Cípni. Cípni, dáte si někdo... kuře z KFC, takhle vidíte, jak vzniká kuře z KFC. Tady by měl být někde ještě papoušek, v jedné té budově by měl být papoušek. A papoušci jsou takový svině, že vás prozradějí, prostě všude vás prozradějí, kam vlezete, tam vás prozradějí. Ty, kde je ten čurák, tamhle nahoře. Hajzl jeden. Teď už o mě všichni ví, já mám 80 životů, kurva. A já už jsem to dlouho nehrál, takže já nevím, jak se používá lékarnička.
Vím, že bych měl si použít tu sniperku, ale já mám ještě tyhle ty vrhačky, tak to jo. Ok, takže dostaneme se k majáku teda. Dostaneme se až k majáku. A... tak, co mám tady? Ok, takže jo, takže tohle to byl konec sídla mise, pokud se vám tenhle let's play líbil, tak dejte palec nahoru, byl jsem nějaký kreslený komentář pod tím videem a klidně toho červené tlačítko, tam se mi sběre. A tím otevříte moji tvorbu, moji hodnocení, takže u dalšího let's play, teda na viděnou a doufám, že si užijete prázdniny stejně tak jako já, určitě si užiju u počítače, u nahrávání. Takže jo, takže u dalšího let's play, teda na viděnou.